Prahu čeká v příštím roce hned několik zásadních novinek, které významně ovlivní život v našem hlavním městě. O co půjde? To si řekneme v dnešním videu. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. Je toho skutečně spousty, na co se můžeme v příštím roce v Praze těšit, tak pojďme se do toho pustit. A začneme naším oblíbeným tématem, tím je MHD. Sotva jsme si zvykli na nový design zastávek, které město v průběhu roku postupně zavádělo, budeme si muset zvykat i na nový hlas, který zastávky bude hlásit. Ve hlasování, do kterého se mohla zapojit široká veřejnost, nakonec vyhrál herec Jan Vondráček. V MHD budete stále víc a víc slyšet právě tento hlas. Anděl. Arbesovo náměstí. Za mě je to super, je to moc milý hlas. Z začátku to bude sice velký nezvyk, ale myslím, že si nakonec rychle zvykneme. A kde tento hlas uslyšíme nejdříve? Bude to v pražských tramvajích, později v průběhu roku se pak rozezní i v autobusech. S těmi souvisí i další novinka, kterou chystá dopravní podnik. Konečně se bude dát platit bezkontaktně ve všech autobusech. Roční lítačka za 10 korun za den je pořád nejlepší řešení na přepravu po městě. Uvidíme ale, jestli nám příští rok tahle cena vydrží. Nejde vyloučit, že příští rok o něco prodraží. Přeci jen náklady neustále rostou a cena lítačky je už 7 let stejná. Jestli ale něco jistého je, takže příští rok se svezeme hned na několika nových tramvajových tratích. Čeká na nás zprovoznění úseku z Modřan do Libuše, z Holyně do Slivence, z Divoké Šárky na Dědinu a kratičký úsek od Arkád Pankrác k Poště na Budějovické. A také možná se konečně svezeme po Václaváku. Trať bude v horní části náměstí a bude spojovat Vodičkovu a Jindřišskou s Vinohradskou. Je to super, že se Praha takhle do toho opřela a doufám, že tramvajový boom bude pokračovat i v příštích letech. Kde nás ale příští rok žádné zlepšení nečeká, nepočítejte s tím, že by se koplo do pražského okruhu nebo městského okruhu, natož, aby se po nějakém novém úseku začalo jezdit. Čeká nás pouze další etapa povinné opravy Baraňáku, která ale automobilovou dopravu jenom zhorší. No kdo ví, třeba si pražští politici dají novoroční předsevzetí a do příprav pořádně šlápnou. Necháme se překvapit. Dobrou zprávu máme ale pro všechny chodce a cyklisty. Ty čeká zprovoznění dlouho očekávané pražské novinky. Lávka Holka bude spojovat Holešovice a Karlín. Její výstavba už finišuje a projít bychom se po ní mohli poprvé už v únoru. Už se moc těším. Pěšky nebo na kole to jde dnes jenom přes Hlávkův most. A kromě toho, že je to zacházka, je to kvůli autům taky pěkně nepříjemná cesta. Ke konci se také chýlí výstavba několika významných pražských staveb. Příští rok se budou moci začít stěhovat noví obyvatelé do zbrusu nové čtvrti Smíchov City, která navždy změní charakter této čtvrti. První etapa se pomalu blíží ke svému dokončení. A teda je to něco, když si vzpomenu na to, jak to vypadalo dříve. Podobně tomu je jen o kousek dále, na Lihovaru, kde ještě přednedávnem byly industriální ruiny, ale na konci příštího roku se už bude vesele bydlet. A neměli bychom zapomenout na kancelářského obrav v centru. Masaryčku také čeká finish. Pokud ale Pražané čekají na něco skutečně dlouho, je to dokončení této ikonické stavby. Po mnoha letech se budeme konečně moci podívat na Barrandovské terasy. Pro veřejnost se tu otevře restaurace ve stylu 30. let, která by měla být v citlivě zrekonstruované původní budově. Jinak se ale připravte na to, že terasy budou mít jiného ducha než kdysi. Převážně budou sloužit jako luxusní hotel. Na závěr tu mám ještě jednu věc, která není vůbec jistá, ale já bych si moc přál, aby se nakonec stala. Mám na mysli zrušení kontrol na Pražském hradě a znovu otevření dolní části Jelenního příkopu. Tak doufejme, že si zvolíme správně. To je z přehledu novinek, které nás příští rok v Praze čekají vše.
A na které novinky se vy těšíte nejvíce? A jsou nějaké novinky, na které se těšíte a chtěli byste vypíchnout? Napište mi je do komentářů. Za mě, já se moc těším na holku a nové tramvaje. A pokud vás místo budoucnosti zajímá spíš minulost, pojďte se s námi podívat na to, jak kdysi vypadal kulaťák a jaký byl původní záměr architekta Antonína Engela. Nakonec se ale podíváme i do současnosti a ukážeme vám, jak bude vypadat luxusní rezidence Victoria Palace, kde byt 1 KK bude stát 8 milionů korun. Docela šleha, nemyslíte? Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek na viděnou.